Poznejte s námi regiony České republiky. Tak my vás dneska po druhé zdravíme s Pece Posněžkou. Teď jste viděli, jak se vaří japonská polévka, nic proti japonské kuchyni, pochopitelně. Ovšem, vysíláme dneska z Krkonoš, takže teď budeme vařit krkonošské speciality, respektive jednu, no a potom i něco takového klasického. My jsme na boudě, která se jmenuje Jelení louky, taková klasika, zdejší pecká, a spolu se mnou jsou tu dva pánové. Jeden kuchař profesionál, pan Jiří Švestka, šéf kuchař jednoho vlastně nejvyššího hotelu v Peci. Jirko, já vás zdravím, dobrý den. Dobrý den. A tím druhým je pan Vráťa Říha. Vráťu, taky vás zdravím. Vy jste vlastně tady šéf i šéf kuchař. Čím jste původním povoláním? Strojař. To je super úplně. To se mi strašně líbí. A manželka ještě, to taky vím. Manželka je silnoproudej. Elektrikář u dráh. To je výborný. A dneska provozují tady tuhletu boudu. To je úžasný. Takže, co bude vařit pan Švestka? Krkonošské kyselo. Co jiného, že jo, to je jasný. Co bude vařit pan Říha? Tak já bych udělal klasickou kachnu na medu a domácí rohlíky. Výborně, takže začneme tou kachinkou. Jirko, vás poprosím teda klidně tady za vaším kyselem rozdělaným, tomu se dostaneme za chvilinku. Takže, a teď pojďme k té kachně. Takže kachnu jenom nasolíme. Takže to bude klasická kachna. Klasická, žádný vejmysly, nic. Jenom nasolíme takhle. Když je klasická, já ji znám tu kachnu, protože je tak dobrá, když je klasická, protože i když někdo dělá klasickou, tak ji nemá tak musí dobrou. Se dlouho dělat, na malou teplotu. Takhle. Strašně dlouho, to znamená 3-4 hodiny. Na takže jablíčko na půl, narovat to na 120, dusení, dušení a kachna je pak krásně udělaná. Takže. A to je normálně běžně koupená kachna? Nebo máte nějaký dodavatele speciální, o kterého to nebudeme jmenovat? Je to normální kachna. Česká kachna. Furt právě ptám, protože to má tak dobrý a nevím, čím to je. A jenom takhle na to dáme. Jasně. Takhle strašně je to jednoduchý. No. Tak ono v jednoduchosti je síla, že jo, vždycky. Ano, ano. Složitý věci jsou. Oni by to dneska měli být tady ze snídaně krkonošské speciality. Já si myslím, že každý divák ví, že vlastně nejčetnější a nejfrekventovanější zvíře tady na kopcích po celých Krkonoších je samozřejmě kachna. Že jo. Kachna domácí tady všude běhá. Že mám pravdu, Vráťo? Jasně. Jak si to musíme odůvodnit. Takže tady je ta kachna se dotroubí a takhle vypadá, když je. Ano, my tady máme kachínku už jednu hotovou, hotová. Samozřejmě, protože v těch 6 minutách, které máme na nástup, jsme to nemohli v životě stihnout. Takže takhle vypadá hotová kachínka. Tu asi nestihneme v průběhu vstupu konzumovat, což mě trošku mrzí. Ale potom. Dobrý, Vráťo, zatím děkuju. Přijdu za rohlíčkama za chvilku. Máme toho hodně tady, já to tady musím všechno stíhat. Takže, Jirko, já už jsem zpátky u vás, pojďte takhle ke mně, ať nás kamera vidí. Takže, krkonošské kyselo, on ho dělá kde kdo. Nejenom v Krkonoších, ale po celé republice se dělá kyselo, že ho se říká. Takže jak by mělo vypadat to správné? No, správné jediné správné krkonošské samozřejmě, a jak teda vypadá? Jediné správné, pokud já aspoň si myslím, nebo jsou o tom přesvědčený z toho důvodu, protože vlastně se to skládá z chlebového kvásku. Aha. A tím si myslím, že to má název vlastně to kyselo krkonošské, protože ten kvás se kvasí a to někdo tam dává ocet, což já teda zavrhuju, protože si myslím, že by to nemělo vůbec žádný efekt v tom, aby to teda bylo to správný kyselo. Máme tady připravený ten kvásek, který je rozvařený se zeleninovým vývarem. Aha. Je to osolený, opepřený, okmínovaný a jsou v tom houby a brambory. A co bude pokračovat? Teď vlastně do finále? Teď to finále bude vlastně to, že se pak udělají míchaný vajíčka na cibulce a na másle a ty se dávají potom do toho hotového kysela. Takhle. Takže, aha. A oni v tom kyselu udělají vlastně potom tak, jako se trošku rozvláčí to vajíčko, že tak, jo? Tak. Je takové, no, jaké tam je. Jaké tam je. Tak. Dobře, bez vás. Tak to doražte s dovolením, já jdu na rohlíky, jo? Dobrý. Děkuju. Pojďme, Jirko, pojďme. Protože pozor, jak jste slyšeli, Vráťa Říha je původem strojař. Mě to pořád strašně baví. A tyhle ty stroje určitě tady jsou právě proto, že je původem strojař. Vráťo, co je tohleto za stroje? Tohle to je dělíčka těsta z roku 1910. Úžasný. Vedle rohlíkovač z roku 1923. Takhle se to jakoby napumpuje. A teď uvidíme, jak se to nakraj. To je úžasný. Takovýhle bochánky jsou z toho. Takhle se nadělají klonky z toho. Jasně, a to se teďko trošku v mouce obalí, aby se to nalepilo, předpokládám. Jasně. Pojďme udělat teda rychle, to stihneme.
To je honička, co? Vrátil s náma. To je horší než narvaná hospoda. Tak. Můžu něco podat? Ne. Dobrý. Takhle se udělá rohlík. Aha. Teda houska. Tohle je houska? Myslím, že vypadá... Jo, takhle. Vpleta, jasně. Což tak to je celkem běžná známá věc, ale teď ten rohlík, že jo? Teď ten rohlík. Tak já vás požádám, abyste mě podržel plech, na který to bude padat. Nemáme plech, stihneme to. Takhle pod tím tady? Tady. Až tady úplně. Dobře. Pozor, děláme rohlíky, jo? Kde je? Tady. Jo. To je úžasný. Ráďo, děkujeme. Ráďo, co stalo? Počkáme na čtvrtej, děkujeme, můžeme vypnout. Takhle strašně je to jednoduchý. Takže viděli jste, jak se snadno dělají rohlíky. My jsme u Kysela zpátky. Jirko, jak jsme na tom? Teď se dělají ty... No, nestíháme, teď, že jo? Nestíháme. Můžu tohle ochutnat, jestli jakoby... Určitě, to už je vlastně kyselo bez vajíček. Bez vajíček, akorát se to ještě dochutí a... Je to kyselo. Bez vajíček, ano. Úžasný. Tady máme rohlíčky. Takhle vypadají, když se potom upečou. Takže pánové, oběma vám moc krát děkuju. Krkonošská kuchyně vypadá tak, jak jste právě viděli. A my zdravíme do studia, kde máte akorát kafe a čaj. Poznejte s námi regiony České republiky.